Ahoj! V dnešním videu se podíváme na pilotní bundu MA2 od firmy Brandit. Bunda MA2 je vyrobena z následující kombinace materiálů. Svršek je nylon, počívka a vatování je z polyesteru, kožíšek, který je sundavací a je připevněn na límci, je syntetický. Na sobě mám velikost M, což je na mých 182 cm výšky a nějakých 70 kg hmotnosti, asi správná velikost. Co na bundě nalezneme? Je to bunda jednoduchá, moc toho není, takže máme zde kapsy na ruce, které jsou kryté těmito legami z druky. Kapsy jsou tak akorát velké, abyste do nich schovali ruce, žádné vybavení extra do nich nenacpete. Dále máme kapsičku na levé paži. Já jsem do ní umístil alespoň klíče. A na vnější straně této kapsičky máte přihrádky na psací potřeby. Konce rukávů jsou ukončeny elastickým nápletem, to samé spodní okraj bundy. Zip, jak můžete vidět, je kovový a je podložen légou proti profouknutí. Počívka na vnitřní straně je černá, není reflexní jako u MA1 a na levé straně máme vnitřní náprsní kapsu, opět uzavíranou drukem, která je dostatečně velká, abyste do ní nacpali peněženku nebo třeba chytrý telefon. V případě potřeby je možné límec takto vstyčit, abyste měli kožíšek co nejblíže ke kůži. Pokud by se vám kožíšek nelíbil, je možné jej sejmout. Nic víc už na bundě nenalezneme, takže ještě jednou, tohle byla MA2 od firmy Brandit. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.